Dobrý den, vítám všechny milovníky dobrodružství, ztracených světů a krásných přehradních nádrží. Dnešní díl začneme tady na nádraží ve Frýdlantu nad Ostravicí a pojedeme vláčkem do Ostravice, protože tam je konečná stanice. Kdybyste však do tohoto spoje nasedli ještě před 10. lednem roku 1965, zavezl by vás vlak tažený parní lokomotivou ještě o 13 kilometrů dále, až do stanice Bílá. Ten den byl ale v historii této trati posledním, protože musela být kvůli výstavbě vodního díla Šance zrušena. Zatopeno bylo prý nejkrásnější Beskydské údolí a na výstavbu přehrady doplatila i obec Staré Hamry. Tak, a jsme tady. Dneska si tedy budeme povídat nejen o zatopených osudech více než 700 vystěhovaných občanů, ale také o výstavbě největší sypané hráze tehdejšího Československa. Staré Hamry se jmenuje naše obec podle Hamru, který byl na pravém břehu Ostravice v dnešní Ostravici pod Lysou horou. Střed obce se potom posunul tady do údolí, které se tady rozevírá. Byla to jedna z největších obcí rozlohou vůbec v republice. V současné době má 84 km čtverečních a rozkládá se na území, které tady vidíme, až po Smrk a Lysou horu, až po Bílý kříž. Na této straně kdysi bývala škola, původně poměrně veliká, byly tam dvě třídy, ale později s tím, že se odstěhovali lidé jednak po válce, aby osidlovali pohraničí a jednak potom v souvislosti se stavbou přehrady se počet žáků snižoval a škola byla zrušena, když zde bylo jenom 7 žáků. Vztah k této škole je velmi silný, protože je to zároveň moje rodiště. Tady, kde je ten ostroh takový největší, tak tam byl právě hotel Charbulák. Za tím hotelem Charbulák na druhé straně potoka Velký Kobylík byl náš domek. Naproti Charbuláku byl takzvaný Výminek a dům, ve kterém rovněž bydleli někteří lidé z Řečických a někteří, kteří se sem potom později přistěhovali. Ty domky byly vesměs dřevěné, pouze hotel Charbulák byl zděná budova. Potom kousek dále byly takové větší usedlosti místních lidí, kteří byli vlastně potomky prvních přistěhovalců. Ježíšku, to se pravilo Masarykové údolí. To bylo tak krásné. To bylo, to bylo takové, v těch Hamrách takový taky šperk. Prostě takový, krásného, co vyhledávali turisti. Jezdívala jsem tam s koněmi stahovat dřevo, takže vím, jak to tam bylo šumné. Vláček tam zůstoval stát. Na dražičko takové. To je těžko. Už je to hodně dlouho, co už jsem tu ve Frýdlantě, ale ta vzpomínka je pořád ještě pěkná. Ta Šance, Řečice, to byla taká perla. Kousek dále od nádraží byl penzion Posker. Všechny tyto budovy byly teď na konci přehrady vlastně, kdybychom se dívali z této strany. Ta trať tady vedla údolí po pravé straně, tady se točila vpravo, tady byl kamenolom a pak už byla taková rovinka, kde zakruty žádné nebyly až do Šanci. První zastavka byl Mazák, pak Řečice, Hutě pod Smrkem, Staré Hamry a Bíla. No a to bylo asi těch 25-30 minut, záleží, jaká souprava jela. My jsme měli v Bílé ve škole tetu a strýce, kteří tam učili. A tak jsme často se sestřenkou jezdívali do té Bílé. A vždycky jsme sedli do vlaku bez koruny, bez jízdenky. A když jsme viděli, že jde průvodčí, tak jsme strašně začali zpívat, aby si nás nevšiml. Tím jsme ho možná ještě právě připoutali, ale už nás znal, tak mávl ruku. Dřív než na Bílé nás vyhodit nemohl, protože to byla jedna zastávka. Takže jsme šťastně dojeli vždycky. Život tady byl těžký, ale především pro lidi, kteří žili na osadách, kterých je tady roztroušeno přes 50. My v údolí jsme to měli o něco lehčí, abych se přiznal, protože
Zvláště v létě a v zimě tady jezdili letní hosté. Bylo tu velice živo. Obyvatel v létě tady bylo víc než obyvatel původních, protože to bylo velice atraktivní a milé pro všechny, kteří tady přišli. Můj vztah ke Starým Hamrům je veliký, protože jsem se tady vlastně narodila. Můj rodný dům je zatopen. Štěstí bylo, že rodiče, ještě než vůbec se začalo o přehradě mluvit, tak postavili tady na kopci, bylo to pole rodičů od mého otce. Takže nás nepostihlo to, že jsme se museli odstěhovat pryč nebo jít někde do bytu. Kostel svatého Jindřicha byl v dobách největšího rozmachu obce každou neděli plný k prasknutí. Dnes se v něm bohoslužby konají jednou za měsíc a lidí chodí jen pár. Perfektně udržovaný stojí nad hladinou jezera dodnes. Naši rodiče měli hostinec, takže jsme pomáhali v restauraci, hlavně v sezónu, v zimě bylo hodně lyžařů, v létě bylo hodně letních hostů, navíc se u nás ještě hrálo kino, takže ten cestovní ruch byl velice rozvinutý, protože byly ještě další tři restaurace v obci. V létě u nás pobýval na kafejsko Petr Bezruč a také dirigent moravských učitelů u nás bydlel, protože chtěl být v klidu a načerpat nové síly. Bouřlivý rozvoj ostravského hutního, důlního i energetického průmyslu, který propukl začátkem 20. století, si vyžádal zvýšenou spotřebu nejen užitkové, ale s obrovským nárůstem obyvatel i pitné vody. Tu však překotně se rozvíjející ocelové srdce republiky postrádalo. A tak nejen nově rostoucí sídliště v Porubě mělo o vodu nouzi. Navíc její kvalita s tehdejším přístupem k životnímu prostředí byla katastrofální. Nedaleké Beskydy se svými údolími nabízely ideální řešení pro výstavbu přehrady. O té přehradě se mluvilo už od doby konce druhé světové války a říkalo se, že dokonce i za první republiky už se mluvilo o tom, že by tady přehrada měla být. Rozhodnutí o postavení přehrady bylo snad pro většinu lidí bylo velice smutné a tragické, protože ti, co měli byty, tak dostali byt v Ostravici ve Frýdlantě. Ti, co měli domky, dostali v tenkrát zaplacené, tak ti z toho někteří si mohli postavit domek někde dole. Jen pár lidí, co mohli si postavit tady na Samčance, co dostali stavební povolení a jinak většinou všichni museli z Hamr pryč. Na tu dobu vzpomínáme se smutkem, mi bylo tehdy 10 let, protože je to naše rodiště, všichni jsme se narodili v naší restauraci a byli jsme z toho velice smutní, protože jsme se museli rozloučit s prostředím a vystěhovat se do Frýdlantu. Maminka pocházela z rodiny původních pasekářů zdejších a celý ten pozemek a vůbec celou stavbu domku zažila a nesla velmi těžce to, že by se toho měla vzdát. Maminčin další počin byl potom ten, že vyhecovala tatínka, aby natočil film o Hamrech. Díky tomu dnes můžeme sledovat tento unikátní film, který zachycuje nejen zatopené centrum obce, ale i rázovité osady roztroušené po okolních stráních s lidmi, kteří v nich žili. Stavět se začala přehrada v roce 64. To první pocítila Řečice, to znamená poblíž hráze. Údolí se skládá ze tří hlavních částí, z Řečice, potom jsou to hutě, kde se řeka rozšiřovala, kde žila taky velká spousta lidí. A třetí část, to byl střed obce. A čili k nám to doléhalo postupně. Dokud se nezačala napouštět přehrada, tak vlastně tady se ještě nezměnilo nic, kromě toho, že se začaly bourat ty domy.
No ale potom, jak přestal už vlaček jezdit, tak už to byl takový smutný pohled. Naprostá většina to nesla těžce. Martin Bakota byl taková svérázná postava řečice. Původně přistudoval na kněze, ale odešel ze semináře a potom se věnoval takovým různým činnostem, ale v paměti řečických je hlavně zapsán jako silný čtenář rodokapsu. Když se stavěla přehrada, odmítl se vystěhovat a říkal, že se odsud nehne. A tak ho vystěhovali vlastně tak trošičku lstí, protože ho snad někam předvolali a zatímco byl ze svého domku pryč, tak mu vystěhovali všechno na cestu a když se vrátil, tak mu nezbylo nic jiného, než se přestěhovat pak na Staré Hamry do domku, který mu jako jednomu z mála tvrdohlavých přidělili. Poslední jízda jako normálně, tam se nic nedělo, jenom vypračím jazyk a už si nespomínám kdo. No tak jedeš poslední krát do Bile. Jeli jsme do Bile, už to bylo poloprázdné. A no, přijeli jsme do Frýdlantu a konec. Ráno jsem skončil v 5 hodin. Jako službu a tak jsem jel do Frýdlantu se podívat na ten poslední vlak. Kdo trochu měl nějaký cit nebo poměr v přírodě, tak plakali všichni. No bolavé to bylo a chápu tu jejich bolest. I když bývám ve Frýdlantě, já jsem se tu vydala, nešla jsem kvůli přehrady. Ale přece s těmi Hamřanami cítím a vím, že to bolí moc. Může opustit takové ty domečky svoje. Když oni vešli ráno z chalupky, otevřeli a už jich objímala celá ta příroda krásná. A už tam měli kuřičky, kočky a už měli s kým promluvit. A co v paneláku? Od okna ku dveřem. A kele rázy sebě myslím, Hamřani, Hamřani, moc vás poranili, že jste takovou velkou slzu uronili. Takovou velkou slzu z Hamr do Řečice. Rozum je smířený, však duša vyčice. Zájem 300 000 Ostravy a přilehlého okolí o pitnou vodu byl však nadřazen nad zájmy 700 vystěhovaných Starohamřanů a stavba tehdy největší sypané hráze ve střední Evropě započala. Za sebou máme hráz vodního díla Šance, byla postavena v roce 64 a 69. Je to hráz kamena, rockfilová, gravitační, s těsnicím jílovým jádrem. Výška hráze je 65 metrů a délka 342 metrů. Myšlenka postavy tady v tomhle profilu hráz je stará hodně dlouho, už před válkou byly pokusy nebo projekty zastavit povodně, které tady často vznikaly, ale až po druhé světové válce s rozvojem ostravské aglomerace se rozhodlo, že se postaví tady profil Velké Šance. Přehrazením údolí řeky Ostravice vzniklo přehradní jezero, které je dlouhé zhruba 7,6 km a toto přehradní jezero zatopilo větší část obce Staré Hamry. Tím, že tady vzniklo přehrada, byla vlastně osada Staré Hamry sice zlikvidována, ale můžeme tak říct, že pomohlo to zase přírodě nad přehradou, která byla odchráněna od stavby nebo masové stavby chat v 70. letech. Můžeme říct, že ta příroda tam zůstala víceméně panenská. Přehrada nám přinesla mnoho, mnoho záporů a donesla 2 klady. Že tu zůstal klid a když vyjdete nahoru na kopec, tak je to krásný pohled. Přehrada vlastně rozdělila Staré Hamry na 2 části. Když to bylo po staru, tak
ze Samčanky měli k nám strašně blízko, protože bylo několik mostů, které spojovaly tady ty dva břehy. Ale dnes máme my k ním zase strašně daleko, protože musíme vlastně objet celou přehradu, aby jsme se tam dostali. Já jsem se s tím do dneška nesmířila, protože, jak říkali staří moudří Číňané, člověk má zemřít tam, kde se narodil. Já jsem se tady narodila a i když v mládí člověk vždycky ještě míří někam do světa, chce poznat něco jiného, tak když je starý, chce se vždycky vrátit tam, kde se narodil, alespoň někdy. A chce si zavzpomínat na mládí a i když je to všechno jiné, má k tomu místu prostě opravdu hluboký vztah. Myslím si, že v dnešní době, pokud vládne demokracie, by ta přehrada postavena nebyla. Toto krásné údolí nemělo být nikdy zaplaveno. Beskydy jsou ojedinělé unikátní pohoří a přehrada vlastně způsobila infarkt tohoto pohoří. Nemůžeme jako si nalhávat nebo zatajovat, že vlastně obec Staré Hamry jako taková byla vlastně touhle stavbou přehrady postižena a na druhé straně zase voda, která tady je a která slouží jako pitná voda obyvatelům Ostravska okolí, je výjimečně kvalitní a kvalitní vodu pitnou dneska mít je docela luxus. Po tom všem, co jsme se dozvěděli ze vzpomínek pamětníků, dobových fotografií a starých filmů, je mi vlastně strašně líto, že ani já, ani nikdo jiný se tím krásným údolím už vláčkem nesvezeme. Co bylo, to se už nikdy nevrátí. Je ale dobře znát svou historii, protože kdo nezná ji, nezná ani svou budoucnost. Takže děkuju za pozornost a za týden zase na nějaké další přehradě. Naschledanou. Potělý smreček, jak padl k zemi, větevkami se lučil ze všemi. Dobře mi bylo přebývat s vámi, ráno slunečné, večer s hvězdami. Mě dopřalí mu říťa okusit, paní kozalí sekerku brusit. Sekerka zatla podle příkazu, zrobili z něho v přehradě hrazu.